Oh fuck! Na zahradě. Bedroom. Not good. Bedroomu je. Jak tam ležíš na té posteli, ne? Vidíš to? Bedroomu? Já tam, mě to ukazuje, že, že ležím pod ní. Fakt? To no, já tam jako, že já. Ležíš, jak když si tam dáváš. Mě to ukazuje, že ležím pod ní, halo. Pravo. Ok, kamery. Kitchen? Ne. Jo, někde je ve spodu lobby, no. Ale nevidím. Tu je Gestalgorde na ace, pojď Gestalgore, poslední ace. Nice. Oh man, nejčí zabiják prostě. Můžu dovnitř? Hele, jestli máš drona, si to radši prodronuj. Já to seru, já se jdu podívat, co tady dělá Tonda, mu pomoct. Ok, seru na táru dovnitř. Někdo něco, breaknul. Co ty? Ještě jsi to tam měl. Hele, Fome, budu potřeba pomoc. Jdu. Kde? U mě, v tom. V library, na pingu. Jo, vidím co. Si myslím, že o mě neví. Jeden. Ví o mě asi, dobře. Je jich tam víc? Hezky. Dead. Hezky, Gestalgore, super, dík. Počkej. Ne. Je tady ještě jeden. Jdu ti pomoc. Sondoj. Je tam furt? Netuším. Já nemám už drona, abych se podíval. Bomb has been located. Jo, je tam, tamhle. Jako, vydrž. Má, má tam díru ve zdi? Nemá, asi ne. Jakože je ve dveřích, jo, Tondo? Jo. Vydrž. Dead, je dead. Dobrý, nechci. Počkej, ono tady je někde kamera. Tamhle. Mrci. Já nemám, ale nemáme breachera, jo? No. Tam někde byla, v rohu. Ona se musí vrátit tudy, no, těma dveřmi. Jo, to byla, Jirko je furt po tebou, Alk. Dík. Dobře ty. To slyšel na umě, nebo jak jsi to věděl? Protože on mě zabil, já jsem věděl, že tam je furt. Je to o Valkýr. Ona toto měla reinforcenutý, takže nemohla i nudy zpátky. Jo. Skylight schody dolů, co vedou, u pípáku. Až běží dovnitř, dveřma, teď Jirko. Dík. Půjde další, stejný, stejný, Jirko, stejný. No, já mě střílel ještě zleva. Hezky. Dobrý info, ale... to jsem byl já! A tam hodím teče granát, jen tak, pro srandu. Jsou v tom, v okně. No. Ty vole, kdybych se trefil, tak by to bylo krásný. Ty vole, je poborcoj, Monty. Aha, ale tady je kamera. Já vím, dobrý. Střelil jsi? Jo. Ty vole, někdo z toho. Hlavní dveře taky, jo? Jirko. Jo. Tady to není dobrý. Hele, já jsem tady dal Claymore, tak ať si skočej. Tak kde minuty? Kde minuty? Další dead. Ale řekni, a já jim zavolám, jo, jestli chceš. No, tak jako... Už se chystáš? OK, jdem na to. Tady je ten, tady je... Volám. No, dobře. Bandit je dole. Bandit je dole v té místnosti.
Je dole. Jako já můžu zkusit tady to okno, no ale jako dobré, to je dobrý stancí. Mám problém. Kamera je nade mnou. Jdu dovnitř. Volám. Kamera je nahoře. Volej. Kamera je reading směrem. Pojď to plentnout tady. No, bych rád. Můžu? Můžeš, pojď. Tu, tady to plentnu. Diffuser is active. Protect. Nahoře. Na pingu. Mrcha. Jsou balena. Ty vole. She's above you. Ona mě viděla, tam má dobrý úhel teda v tom případě. Krčela na ten head, že? Pokus dobrý, čeče, ale... Lacks the confidence. Myslíš tenhle ruk? Mhm, ten co teď umřel. Tyhle, tam je tma venku. What? Tam není nic vidět. A nikdo není vajn? Jekyll je nad náma. Piči, počkej, hele, já to, jdeš to pušnout, nebo? Okay. Dobrý, já jsem to tam prefarnoval, ale... Hele, Gestalgore, někdo je hlavní hala, jo? LOL. Seems like I'm gonna need your help now. Thanks, man. Furt je jeden venku. Potřebuji pomoc. Jo, ty nemáš to, co? Co? Mám tečra. Myslím, že tady je vidět. Já jsem downul jednu čupku. Kamo, tady je jeden za bombou přímo. Já vím. A je druhej. Jsem vevnitř. Pojď plentnout ke mně. Tyhle... Blend to láčko, kámo. Nevím, já jsem dead. Dělejte. Joha. Jsem to plantnul, ale to bylo všechno, co jsem stih. Máme nějaký drony? Hezky. Toho, ale já teda nebudu nic říkat, protože Ela, jsem downul Elu a ona klipnula jako skrz zeď, jo, ven, tak jsem jí zabil tím. Chápeš? Je tím, že jsi dorazil skrz zeď, jo. No. No jako... No, to byla neprůstřelná zeď, ale klipla, tak co? A pak úplně stejně, ale karma, vole, karma hochu, protože pak mě úplně stejně právě ten dok viděl, že klipuju skrz mříž. Takže to je jenom pre-fire null, že jo. Takže karma is a bitch in this game. Ha,
Někoho chytl, jo. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. Your location has been compromised. To je Sofia, to bude už... Ne. Netuším. Zkus Ačko. Na Ačku. Balboda nenhengdongiji. I think she's A. Tak jo, no. To je nevybíhá. Žela zpátky. Ej, kámo, to byl flik. Co na... No, tam. Já vím, já jsem mu narubal jak svině a nechápu, že to nebyl headshot. Ty vidíš na schody, vidíš tak. Jo. Netuším. U mě. Dobrá tedy. Dobrý aim, ty vole, placement. Viděl jsi to? Co to bylo, ty vole? Co, kdo? Ten, no, ten kam mířil ten Legion, ty vole? Jako na nohy, to... vole. Čekal, že bude skrčený třeba. Jo? Že ho rašne v kleku. Že slyší někoho běžet, ale že projistil tu půjde po nohou. Ne. Jako proč ne, vole? Jo, pro taktik. Slyší jako, někoho běžet v kleče. Tohle nejsou hobiti, ty vole. Tady nehrajeme, ty vole, Pána prstenu, ne? Ale může mít, no. Máme kamery. Vydrž. Poslední, počkej. Jistě. No, je tam, aha. Ty vole. No. One down. Tam na tebe uvidí ten z toho dramu, kámo, až to až to píká. Vydrž, já tady mám týpka. Ta je nalitá jak svině. Injure in Geisha. On po ní jde. Poslední je ta nejspíš. Ne, Twitchka furt. Dead. Kav tady bude někde, ty vole. Já vím, ona je nad náma, podle mě, kámo. Hele, Bčko nikdo není. Pojď, jdem pušnout Bčko. Pušu, no. Nad náma!
Píkuje, píkuje, Ten nad náma jde. Díky. Come on, oni jsou tady už. V chodbě. What the fuck? Zabil jsem jí. Že tam je jeden, podle mě. Ne, nebo zabil jsem ho. Kdo to byl? IQ. Pod náma je borec. Ne, počkej. Pod váma? Jo. To je blbec. Downstairs. Skočí do nic. Je na tom okně týpek? Ne. Není. Jo, ty jsi na jiném úplně. Ale ten týpek, ten je nasraný. Rejčkuj. Lol. On to fakt zkus. Mám tady tvičku. To nejde, jo. Ty vole, těsně vedle, kámo. Další. Poslední někde. Vole, já nevím. Já nevím, oni tady všichni chodí trofy. U mě. Fuck. Ne, kde? Jo, je tam nahoře, u trofy window. Já jsem na ní vyskočil, ale nedal jsem jí headku. To zkusím ještě jednou, jo? Ty jsi debil! Pak tam je? Nevím. Ne, není. Už tam není? Já nevím. Furt slyším blízko. Ne, u mě! Trofy! Sakra, já jsem to věděl. Schody, schody jako. Jo, prosím tě, vodky, piana. Já jsem to věděl, ty vole, že tam je prostě.